přátelé, a vítám vás u dnešní... Konec komedie. Nebudeme tady hrát žádný šaškárny a žádný divadlo. Budeme úplně vážní. Rád bych vám oznámil, že jsem se přidal do sekty. Vstoupil jsem do sekty. Je to sekta Apple. A já jsem si koupil iPhone 13 Pro. To je tak krásný telefon. Vy ho nevidíte, protože zrovna teďka natáčí. To je tak krásný, to už jsem říkal. Je to jabko. Apple Shopo. Tak. A teď jsem se stal součástí velké appleovské rodiny. Děkuji. Děkuji vám všem. Děkuji Steve Jobsy. Steve Austine. Ten vlastně nemá nic zapravo společného. To nic, to já si nosím. To je moja oblíbená květina. Já nosím všude sebou. Že jo? Na nákup. Já to už jsem myslím taky říkal. Je zaprášená. Teď už jste asi pochopili, přátelé, že jsem opravdu blázen. Kompletně jsem zapomněl, co jsem vám chtěl ještě říct. Vím, že to bylo důležité, ale úplně jsem... A už jsem si vzpomněl, co jsem chtěl říct. Přátelé, jako bonus, krátké video z práce, co jsem dneska natočil, jak pracuju na lisu a dělám tam pružinky takzvané. To jsou takový malý plíšky, jo? Tak prostě jedu jak Němec v kulometním hnízdě. Normandie, jo? Tak prostě to valím. Schody se řekne odborně stupně, jo? Přátelé, nejsou to schody, po čem šlapeme, my chodíme po stupních. Zase se někdy uvidíme, jo? Tak se mějte. Čau. Pojď sem, ty moje kytičko krásná. Dneska se v noci pomirujeme, víš o tom? Nevíš, co? Tě mám Franska, pojď. Jak vidím, jak je zelená, tak jsem hned z toho celé rudé. A zrušený. Tak se mějte, vidím tady s mojou chlorofilní přítelkyní zelenou. Na rande. Co si dáš dneska, šlehačku nebo kafičko pudinčí? No, pojď, tak dáš.